Zapůšání svátků je každoroční akce, kterou pořádá Jihomoravská komunitní nadace. Pravidelně se uskutečňuje v prostorách nadace a zváni jsou již stabilní hosté. Mezi nejznámější patří Magda Vašáriová s manželem Milanem Lasicou. Bohužel v této covidové době se společné setkání nemohlo uskutečnit a tak se všichni zúčastnění rozhodli tradici nepřerušit a předat si dárky symbolicky na hranicích. Jsme právě na hranici mezi Českou a Slovenskou republikou, respektive mezi Moravou a Slovenskem. A scházíme se tu dneska, protože ta covidová situace se ke konci roku ještě zhoršila a proto my jsme nebyli schopni nějak zrealizovat naši už tradiční slavnost zapůšťání svátků, které s Magdou Vašáriovou a Milanem Lasicou už pořádáme několik let a to nám bylo strašně líto, protože to je vlastně to, co nám v tom letošním roce strašně chybí, to scházení a s Magdou jsme přemýšleli, jak to vymyslet, aby jsme ty svátky zapustili a tak jsme si asi měsíc dopředu říkali, že v nejhorším případě se sejdeme na hranici a předáme si ty naše dárečky. No a tak jsme si před 3 dny zavolali, že to teda fakt vypadá takto smutně a takže dneska na hranici jsme ji tady předávali jako tradiční dárek víno od Radka Balouna Sauvignon, který panu Lasicovi strašně chutná a na oplátku dostáváme výborný domácí chleba 3kilový, který je chutný i 5. den, což se moc nestává už dneska u chleba. Dárky byly vyměněny a nás zajímalo, jak tato tradice vznikla a co vlastně znamená ono tajemné zapůšťání svátků. To vzniklo tak, že kdysi Magda Vašáriová si k nám před Vánoci chtěla přijet pro víno a pak tak já jsem jí vlastně doporučila nějakého vinaře a další rok zase zavolala, že jestli by mohla přijet pro víno a já jsem jí řekla, že určitě ráda jí zase to zprostředkuju, ale že tady má velmi mnoho sympatizantů, kteří by mi to neodpustili, kdybych neuspořádala i nějaké setkání s těmi jejími sympatizanty, takže tak jsme poprvé tenkrát seděli v pivovaru na Vyhlídce a ochutnávali jsme tenkrát ten nový produkty toho nového pivovaru a já, jak jsem jako ženská měla ty výčitky svědomí, tak jsem říkala, že to úplně není tradiční věc a pan Lasica mě uklidňoval a řekl, že svátky se musí zapustit, že se musí začat slavit už 23. prosince, tak to jako tradice vznikla, takže zapůšťáme svátky. Svátky byly tedy zapuštěny a nám nezbývá doufat, že příští rok bude ve znamení vzájemného setkávání nejenom toho místního, ale i sousedského.